jsem se to objevil. Přáteli, viděli jste? O, mám návštěvu. Já vás zdravím, u mě doma. Co tu robíte? Já jsem z toho úplně... Já jsem u Arabely. Vy jste Arabela, že jo? Ten prsten. No, byla jsem Arabela. Nebo byla jste Arabela? Byla jsem, ano. Vážení diváci, čtenáři, kamarádi. Já jsem úplně skutečně... Podívejte se, jak ten kouzelný prsten princezny Arabely, který, jak už jsem vám uváděl v úvodu, že mi to přinesl ten havran. Tak já jsem, přátelé, u paní Jany Naďové, bývalé, ale pro mě stále princezny Arabely. A také vám v pořadu prozradím, že dokonce i jsem u královny. Ale vše má svůj čas. Paní Janičko, já jsem velice rád, že jste mě přijala. Že jste mě skutečně pustila do svého hájemství, do svého království. Přesně tak. Chcela jsem povedať, že vás chcem srdečně privítať v mojom královstve, tak daleko od vás, v meste, kde žijem a v byte našej dcery. Takže vítajte, cítite sa tu ako doma a dúfam, že budeme mať jedno príjemné spoločné posedenie. Tak přátelé, ten úvod už sám o sobě jako vydává na samostatný pořad. Nicméně vám moc děkuji za ty vaše slova krásná. Paní Jano, já mám hned na vás hned v úvodu prosbu jednu. Když jsem k vám cestoval tím časem, což bylo teda velmi rychle, jak jste diváci měli možnost zhlednout, tak mně se stala taková věc jedna. A protože vlastně dneska je datum 12. dubna roku 2022, tak já si dovolím ještě v úvodu vlastně vám něco krátkého, přátelé, přečíst. Stalo se mi to včera, když jsem už usínal a teď jsem prostě ostentativně najednou prostě se podíval na internet, na zprávy moc nekoukám, takže spíš na to, co jako přináší moji přátelé. A objevil jsem jednu úžasný článek od jedné mojí kamarádky. OK. Letošní Velikonoce jsou z astrologického hlediska nesmírně zajímavé a pro celé lidstvo velmi významné. Na obloze proběhne dnes jedna nejvýznamnějších konstelací celého roku 2022. Její příznivý vliv pocítíme všichni, některým z nás dokonce může zásadně změnit život. Ona významná událost nastává, jak už jsem řekl, právě dnes a svým vlivem zasáhne celé období Velikonoc. Na obloze ve znamení ryb se setkají dva největší nebeští zastupitelé víry a naděje, Jupiter a Neptun. A tato konjunkce slibuje spojení mystiky a rozvoje, prosazování víry, ideí i spravedlivých zákonů. Napomáhá obraně velkých ideálů, poskytuje laskavou a dobročinnou pomoc všem potřebným. Její vliv souvisí s láskou, moudrostí a soucitem. Jsou to krásné a šťastné energie, které jsou schopné v nás probudit ušlechtilost, víru v dobro a šťastné konce. Mají sílu odhalovat podvod a lež. Souvisí s pravdou, kterou nosíme hluboko v srdci. To jste povedali pěkně. To znamená, že to je dnes. Jupiter a Neptun. To jsou jako moje iniciále Jana Naďová. To je zvláštne. Ano. Je to zvláštny, krásny deň 12. Ja s dvojkami mám, tak povediac, tento rok veľa spojitostí. Okrem toho, že sa dcera vydávala tiež 22.22. Ja budem oslavovať s manželom 22. výročie sobáša v júni. Takže tá dvojka nejak tento rok je v obehu. Či už je to tým Jupiterom, to neviem, ale pripájam sa k tomu, že s vami chcem hovoriť len o energii, o dobre, o živote a o smrti. A o tom, že človek by si mal nájsť cestu v každom veku. Cestu, ktorou sa pustí dobrodružnú,
cestu, napínavou, emocionální cestu, plnou energie, ale každý jsme si strojcem svého štěstí. A jako já hovorím, už jsem prežila toho hodně a tam, kde jsem dnes, jsem vďaka len tomu, že dennodenně si hovorím, keď se zobudím, že je krásný deň, jsme zdraví, aj s manželom, aj s rodinou, aj priatelia, hoci vždy jeden alebo druhý nás opustí, ale to patrí k životu. Ale cítím sa zodpovedná za svoj život sama. A ako si so svojím životom budem zaobchádzať, tak ho budem mať. Takže dnes jsme tu dvaja nabitý plný energie. A keď jste znamenie? Já jsem rak. Vy jste rak? Já jsem poslední rak, vlastně už před hlavem. Okay. Předposlední. Takže vy máte trošku, vy jste taky radci, jsou trošku pochodují aj dozadu. A potom znova se pustí na cestu predom. Já jsem kozoroh, to znamená, já jsem už natur. Dá se povedať, nielen tvrdohlava, ale rodinně založená, energická, zmyselná. Zmyselnost myslím aj v tom, čo sa týka práce, či už je to prevziatie zodpovednosti, alebo management a tak ďalej, proste pozície vyššieho charakteru, proste dokážem prevziať zodpovednosť aj za druhých ľudí. Takže bude to určite zaujímavé posedenie s vámi. Moc sa na to teším. Je, přátelé, já musím zase, jo, já, už mě diváci znají, že oni teda, já to doplním, jsou ještě citliví, jo, ke všemu. Mm. Někdy možná někdo říká až moc, ale nicméně já velice rád vyjadřuji ty emoce, které cítím při tom rozhovoru a s každým hostem, kterého jsem na Knoužce měl, obzvláště s vámi, paní Ničko. A já mám k vám tu prosbu, jsem ještě vlastně nedopověděl. Mm-hmm. Teď tam se vás. Vy jako představitelka filmové role Arabely, kterou známe my všichni, prostě dál doprovázela samozřejmě dětstvím nebo mládím. A já se vás zeptám, ovlivnila vás ta role do té míry natolik, že dneska vnímáte ty věci tak, jak vnímáte? Já to možná doplním, protože představte si, že když máte roli, kde hrajete v pohádkovém světě, všechno je na prsten, všechno je cestování záhalným pláštěm, všechno je to prostě okamžitě takhle jako řešitelné. Od té doby vnímáte ty věci, že jsou takto všechny lehce řešitelné? Určitě ne. Určitě ne, protože kdyby byly tak lehko řešitelné, tak dnes by som snad nebyla po třetí krát vydatá. Možno by som nežila v Nemecku, kde žijem. Možno by som robila úplně jinou profesiu, akú som vykonávala, respektive hercom. Aha. Nemusíte vykonávať, hercom sa narodíte a ste hercom, alebo nie ste hercom, hej? Či už robíte pauzu, alebo nerobíte pauzu, to je výhoda tohoto povolania. Ale v každom prípade nič v živote nedostane človek zadarmo. To znamená, musíte o všetko bojovať. A ja som v svojom živote veľakrát musela bojovať, aj keď som útla, malička, ale bojovná. A to je ten přesah toho vašeho vlastně jednání, chování, celý život, vlastně, který vy si vlastně tvoříte, no my si tvoříme všichni všechno psami. A víte, co je na tom to kouzelný, na tom všem je. Aspoň to tak vnímám, že vlastně vy jste se nenechala uchláchlit těmi báchorkami, kdo vám třeba co kdy i predikoval, říkal, co byste všechno mala robiť, co byste neměla presne, robiť, že? Presně tak. Nedala jsem si do toho vlastně do svého života hovoriť. A je pravdou, že bylo to příjemné období, keď vás ľudia oslovili a si mysleli, že skutečně ten prstienok vlastním, že ho mám a že můžem i mnohým ľuďom splnit jejich priania. Samozřejmě byly to priania i smutné, byli ľudia, kteří mi písali, kteří mali problémy zdravotné, alebo děti, které byly choré v nemocnici, alebo byli už smrtelně chorí. Ale byli to aj ľudia, kteří mali nezmyselné priania, hej? Aby som im začarovala, ja neviem, rote Ferrari, červené Ferrari, alebo neviem čo. Ľudia majú
velká škála, spektrum prianí, ktoré ľudia majú dnes, aj pred 40 rokmi. Ja mám jedno prianie. Ja si prajem, aby som čo najdlhšie bola zdravá a fit. To je moje prianie. Ja samozrejme, že mám sny, to je niečo iné. Človek sníva v živote, lebo keď prestanete snívať, tak vlastne ja si hovorím, že som už mŕtva. Takže každý deň sa teším na niečo. To je ten môj dopamín, serotonín, ktorý proste produkuje tú moju energiu, tú moju radosť, tú moju... Teším sa na to, že pôjdeme spolu niekam spoločne na obed. Teším sa. Alebo už som sa tešila pred vašou návštevou. Teším sa, keď budem môcť ísť s manželom na dovolenku. Teším sa, pripravujem sa na to. Už mám stále nejaké nové sny. A tá realita je niekedy tak skutočne smutná a zložitá. Ale my nemáme čary ani kúzla. Aj keby som si chcela niečo vykúzliť. To, čo som si vykúzlila svojim vlastným ja. A že som skončila tam, kde som skončila. Vidíte, nič mi nechýba. Naopak, skoro po 30 rokoch som sa vrátila tam, kde som začínala. Ale to je život. Vy niekde sa narodíte, ale i umrete. Ja som sa narodila, asi to bolo predestinované, aby som sa stala herečkou. Potom som si urobila pauzu, kruh sa uzatvára a po 30 rokoch som sa znova vrátila tam, kde som začala. Čiže ono má všetko v živote pre a proti a všetko je zákon v živote, ktorý človek sa musí naučiť akceptovať. A musí sa naučiť a zmieriť s tým, že raz sme sa narodili a musíme zomrieť. A to, čo sa udeje medzi tým, ten veľký, velikánsky oblouk, ten je plný farieb. A je na nás, či sa budem na svet dívať čierno-bielo, alebo budem vidieť všetko krásne, farebné, čarovné, voňavé. To som ja. Milí diváci, vidíte sami, že není to v živote o kouzlech, nebo může to být o kouzlech, ale je to spíš to těšení. Těšení je motor života, jak řekl jeden můj kamarád Jarda Bobek. Říká, Karlíku, musí se těšit v životě, to tě popohání, zdá dopředu a věřit v sebe, že jo. Jeníčko, vy jste vlastně v sebe v podstatě uvěřila. Je to tak? Můžu říct, že vlastně vy tu víru v sebe, mám, kterou máte, a možná je to těžké téma na začátek, jo, ale zeptám se, co teda pro vás vlastně znamená sebeláska, ten vztah k sobě. Co to pro vás reprezentuje? Sebeláska, to je nie v tom zmysle negatívnom, že sa milujem taká, aká som, áno, ale sebeláska v tom, že akceptovať sám seba. Že som akceptovala aj to, že som maličká. Aj na to som potrebovala čas, kým som sa s tým v živote zmierila. Prečo ja som malá a kamarátka je veľká. Aj s tým som sa musela zmieriť, že mám väčšie poprsie, ako má druhá kamarátka. Aj s tým som sa musela vyrovnať. A zrazu som sa stála pred zrkadlo a som si povedala, predsa neexistuje vo svete niekto, kto je ideál. Kto má všetko tak, každý z nás má niečo krásne v sebe. A predovšetkým to najkrajšie, čo každý z nás má, je duša. A nie to, čo je vonku. Ako vyzeráme, fyzionomia, alebo ako hovoríme, akou rečou hovoríme, alebo akú farbu máme, pleti. Nie. My sme všetci rovnakí ľudia. Na svet sme prišli ako ľudia. To znamená, moja sebeláska je to, čo ja mám vnútri. Moje srdiečko. A to, keď sa pozriem do zrkadla a sa usmejem, tak si poviem, áno, ja mám seba rada. Tak tohle je velká inspirace pro naše diváky. Věřím, že tohle, co se teď paní Jano řekla, tak je vlastně velmi silným podporovatelem, obzvláště v této době, kdy vlastně, když člověk má vztah k sobě sám, tak ho může mít i k tomu druhému. Přesně tak. A tím pádem vlastně může i vyjádřit nebo podpořit toho jiného, kdo třeba žije v tom strachu,
kdo má třeba obavu, ať už je to nebo ono, nechci tady samozřejmě zmiňovat. Můžete rozdávat, vy můžete z vaší energie, z té vaší lásky dať kusok ďalej. Ja keď mám kus chleba, si odkrojím a ty nemáš čo jesť, tu máš, dám ti. Tak to môžem rozdávať ľuďom zo svojej energie. Že ich povzbudím, že ich proste dám im šancu, aby znova začali, aby nenechávali sa proste svojou zlou energiou stiahnuť dole. Hej? Ale naopak, pozri sa na seba, pozri sa, aké máš krásne oči, pozri, aký máš krásny úsmev, pozri, aké máš zdravé, krásne deti alebo nádherné povolanie. Schop sa, zobuď sa a začni znova. Veď ľudia, na to sme tu ako malé deti, podkýname sa, kým sa naučíme chodiť. A keď budeme raz starí, tak sa znova začneme podkýňať, lebo už nebudeme vládať chodiť. Takže ja mám toľko kamarátov, verte mi, Karel. Ja toľkým kamarátom dávam toľko energie. Oni proste povedia, Jana, my nevieme, odkiaľ ty to berieš. Toľko lásky, čo ty dáš, čo dokážem ľuďom proste tým, že ich pohľadím, že sa im pozriem do očí, tak ľudia proste, ja neviem v čom to. Ja asi som sa mala venovať nejakej inej profesii. Ale to je proste dané. Ja som sa tak narodila. A vždycky mi hovorili, že i keď som bola na výslení svojej kariéry, nikdy som nebola, nelietala som v oblakoch, nikdy som nebola namyslená. Vždycky pre každého som mala tú chvíľu si s niekým pohovoriť, mu pomôcť, alebo dával mi otázky, tak som mu odpovedala. Alebo keď mi niekto dal kytičku, tak som mu dala pusinku za to, som sa poďakovala. Vždy som dokázala ukázať tú moju vďačnosť, že som za všetko vďačná, čo v živote mám, ale aj to, že ľudia naopak mne dávajú, že stoja za mnou, že mi fandia, že boli mojimi obrovskými fanúšikmi a mnohých mám i dodnes. To znamená tým, že človek, keď aj sa stratí z obrazovky na čas, ale ja som sa nestratila, pretože tie filmy sa nestratia. Oni sa stále opakujú, že? A potom som šťastná, že som mala to šťastie aj ja. Hrať v takom filme, ako bola Arabella, lebo to bol film, ktorý ma vlastne preslávil, dá sa povedať, na pol zeme guli. A za to zostane vždycky vďačná pánovi režisérovi Borličkovi, že nakoniec sa rozhodol pre mňa. Lebo, ako mnohí z vás určite viete, Arabella bola napísaná pre pani Libušku Šafránkovú, ale žiaľ z dôvodov buď bola nemocná, alebo mala iné povinnosti, vtedy proste rolu nemohla prevziať. A nemecká televízia VDR tu na v Kolíne, ktorí boli ako koproducenti, trvali na tom, aby sa seriál začal točiť, lebo bolo tak, všetko presne naplánované. Premiéra musela byť 25. myslím, decembra 1980. Takže ako musel pán režisér Volíček znova urobiť casting, na ktorom som sa zúčastnila i ja, a nakoniec sa rozhodol pre mňa. Povedal, že ma síce videl v spojitosti s filmom s pani Patrasovou vo filme Smrť stopařek, ale nebol to dôvod, že kvôli tomu, že by ma obsadil, to nie. Nakoniec si myslím, že on aj mal inú predstavu. Arabella mala byť v podstate tmavovláska. No ale keď prišiel za pánom Macourkom, a povedal mu, to bola vždy krásna história pána Vorlička, hovoril mu, víš čo, ja mám Arabelu, ja mám meno pro princeznu, Arabella. A pán Macourek mu hovorí, Arabella, to znie ako Aranika, to je ako maďarské nejaké meno. Tak na to nikdy nezabudne, dokeď mi vtedy ho rozprával pri nejakom našom stretnutí pán Borliček, tak som sa musela smiať. Hovorím, ja by som sa zmierila aj s Araňkou, lebo som pochádzam z južného Slovenska od Maďarov, takže nemala by som s tým ani tak problémy. No, paní Jano, tak počkejte, ale to je skvělá, skvělá příhoda, která se vám přihodila. A já vás musím doplnit teda, protože víte co, vy jste teď popsala
něco úžasného teda pro mě. Já jsem, skutečně mě to až dojalo teda, protože to vaše vyjádření o tom, jakou máte, jaký máte vztah k lidem, taky máte vztah k tobě, jo, já k sobě, já to tak prostě vnímám. A myslím si, že ty věci, jak jste potom navázala na tu Arabelu a na to vlastně, jak vás pan Macourek a jak prostě se všechno vám to odehrálo, tak já si dokonce myslím, že to tak všechno mělo být. Protože když vás vnímám naživo a vidím, co předáváte, že jste skutečně tou láskou, která prostě já úplně vidím takovou mantru, jakoby na vás úplně vidím, že paní Jano, jste láska, prostě jste v každém a milujete každého. Ono totiž nejde moc oddělovat, jestli zločinec je ten nenávidění hodný, nebo takhle vás aspoň vnímám, jo? Že jste, s každým prostě máte ten soucit. Nikoho nebudete prostě trestat, soudit, posuzovat, pákovat. A i ta Arabela vlastně předávala po těch, já nevím, kolik to bylo dílů, si to nepamatuju. 13 dílů, ty Arabely, prostě předávala jste celou tu dobu, jste předávala nějakou energii, něco prostě ze sebe. Teď jsme vás všichni my milovali a milujeme, jako kdo, přátelé, myslím si, že když to kdokoliv z vás si vzpomene na ty díly úžasný, tak musíte mi dát za pravdu, že prostě Janička je skutečně ten přesah, ta boží láska v té svojí jednoduchosti toho bytí, jo? Že nehledá nic komplikovaného v životě. Ne. A já vám něco musím naplně jenom právě prozradit. Ještě v té souvislosti právě s tou princeznou Arabelou. Představte si, že těch 30 let uběhlo jako voda. To je pravda. Paní Janičko, je to tak? Pravda. Uběhlo jako voda. No jo. Ale uběhlo jako voda, vy jste si prožila svoje, máte mraky zkušeností, spousta zážitků, prožitků. A teď v tom mezidobí toho natáčení jednoho Arabely vlastně, a řeknu ten natáčení druhého, a já teď musím prozradit na paní Janu, paní Jana je dokonce, přátelé, královna. A vím, že to mnoho z vás vůbec netuší. To, že je královna ve svém vlastním království celý život, to je neodiskutovatelné, ale ona je dokonce i skutečná královna v jedné úžasném, příběhu. To je nádherný, to je příběh plný emocí, příběh lásky, příběh mezi životem a smrťou, příběh princa a královny, příběh princa a rytíře, příběh princa a hrobaře, příběh královny a krále, příběh princa a milované osoby. Bolo to veľké šťastie, že Honza Budař, neviem akým spôsobom a prečo ja, mi raz napísal, respektíve napísal, Jana Naďová mu neodpovedala, nevzdával a napísal mojej dcere. Napísal mojej dcere, že by bol rád, aby odovzdala správu maminke, že rád by so mnou hovoril. Bolo to v březnu minulého roku. Si pamätám dodnes na tento krásny deň, pretože som bola prvýkrát konečne po covidovom ťažkom období na návšteve u dcery vo Viedni. Bolo to krátko po smrti mojej mamičky. A prežívala som ťažké chvíle. Ale tejto cesty som sa nechcela zdať. Proste mala som takého tušáka, že do tej Viedne musím ísť. A chcela som bezpodmienečne vidieť svoju dceru a svoju vnúčku. Ďakujem. A v tom mi prišla táto správa od Sofii, ktorú mi poslala. Na to som... Dobre, že som sedela na stoličke, pretože asi keby som stála, tak padnem. Prečítala som si správu. A napísala som Honzovi zpátky, poslala som mu na seba svoj kontakt. Až rada si s ním ako
o této nabídce popovídám. Takže to byl začátek mojho návratu do světa filmu, do světa kouzel, do světa pohádky. A tato krásná pohádka, teda doufám, že tato pohádka by mala očarit lidi, publikum, nejen děti, ale i dospělých. A velmi se těším na premiéru tohoto roku. No, víte, ono není úplně jednoduché na to cokoliv říct, nicméně já mám velkou radost z toho, že jsem já součástí toho filmu, i když tam mám malou roličku. Počula jsem, ale jsem vás neviděla ještě. Modrého chasníka, tak celý sál se vždycky směje, když tam je ten záběr. Protože my jsme měli několik projekcí pro děti, zejména speciálně, jak děti reagují na ten film. A já musím paní Aničko tady na kameru hned jako prozradit jednu věc. Jo. Ty děti to berou neuvěřitelně spontánně a neuvěřitelně reagují. Nebo naduvěřitelně teda, pokud budeme. Tak já jsem pochopil to, že ten přesah zase. Arabela prostě měla přesah. Vydávala jste toho tu lásku, tu něhu, tu krásu prostě toho života, i těch kouzel, který v té době třeba člověk potřeboval možná i někdy zhlédnout. A tahle ta role té královny, protože jsem ten film viděl, už je stříhaný vlastně, už připravený téměř akorát bez hudby, kterou Honza Budař taky teda mimo jiné jako tvoří. Neskutečné. Goloza, přátelé, Honza Budař a Charlie Chaplin jsou dva lidi na světě, kteří nejenom, že sehnali peníze, režírovali, hráli scénář, hráli hlavní roli, napsali hudbu, financovali a stříhali. Stříhali. No prostě kompletní vlastně celý, tak Charlie Chaplin a Honza Budař teda, jo. Nevím, napísal si Charlie Chaplin aj muziku k filmu? Já si teď nejsem jistý, ale Honza vím, že má, nevím, ale je to dost ale možný. V každém případě prostě je to úžasný. To je úžasné. A právě jako úžasný. Paní Jana, po zhlédnutí toho, já jsem, víte co, člověk má nějaké očekávání, tak princ Mamánek, dobře, můžeme říct, že to je o princi, který prostě je Mamánek, je maminka královna, ho rozmazluje, ukážu teď koníčku, že? A tak dále. A vlastně má to nějaký přesah, který potom teď zase o tom nemůžu moc mluvit já, protože to je skutečně velmi emotivní záležitost a ani to nebudem prozrazovat, ale uděje se tam něco, co tam právě ta Janička ukázala, předvedla, zahrála, no to ani snad není zahrání, to snad je žití těch věcí, těch kvalit životních není o hraní, ale o žití. Nejenom mluvení o těch kvalitách lidských. A člověk nemusí veľa hovorit. On člověku hovorí za vás vaša tvář. To je přesně. Vaša duša. Vaše duše. A tohle to, co jste tam skutečně ukázala těm divákům, tak tam mě zatrnulo a dodneska mě to dojímá. A jsem z toho takový skutečně jako trošku naměko, protože se to dotýká samé prapodstaty bytí. Když to takhle ještě prozradíme tedy. Takže my chceme tady udělat teď s paní, já jsem poprosil paní Aničku, aby jsme tady udělali, podpořili jsme film Honzy Budaře, aby prostě přišli diváci se určitě podívat na tuto nádhernou, možná příběh, možná bych řekl, příběh, který je pro mě naprosto v pravdě. Od začátku do konce je tam ukázaný skutečně lidský vlastnosti i kvality teda, je to tam prostě nabušený. A díky právě paní Janě to má ten přesah, jaký to má. Takže to byla taková. Paní Aničko, doplňte mě ještě, jestli cítíte tam ještě něco. No, zaujímavé je to, že opět je to film, kterou mala hrát opět Libuška Šafránková. To je neuvěřitelné, to je neskutečné. A znova jsme tam, u tom mojom světě, v malom světě. Zase, film, pohádka. Sice nie princezná, ale královna, po ktorej som vždy túžila. Nemohla, ochorela, prišla druhá, respektíve tretia, lebo medzi tým aj druhá královna, pani Maciuchová, zomrela. Keby som bola až tak, ako by som to nazvala, poverčivá, a začala nad tým rozmýšľať, či sa mám do toho i ja dať, či
už dvě teda odišli predo mnou. A čo čaká mňa? Ale ja som nerozmýšľala nad tým, lebo ja som človek, ktorý myslí pozitívne. Ja som si povedala, to je pre mňa šanca, obrovská šanca v živote, aby som neumrela ako princezná, ale aby som umrela ako kráľovná. A to bol môj taký ten pohon, ktorý ma k tomu mi napovídal, jak sa hovorí. Áno, ty to musíš hrať. Ty to musíš hrať, ty si na to predurčená. To je to v tvojom kruhu. To je pre teba. To bolo pre teba, ale Honza to zistil až neskôr. Ale zistil to a prišiel ku mne. Našiel si ma. Alebo ja som si našla jeho. Aj to je možné. No v každém případě to úžasný výstup, jako v těch obou duší, které jste našli to souznění, ten soulad. Jo, to ten soulad, je našli úžasný. Jsme za absolutně empatia mezi námi, porozumění. Prostě byl to jako můj skutečný syn, o něco starší jako můj syn, ale můj syn. Já jsem měla okamžitě k němu obrovské citové navázání. A to je to krásne, že stačí, keď sa sme si pozreli do očí a už som cítila jeho energiu a on moju a ja som aj spirituálne trošku naviazaná, on rovnako. Takže zrazu sme zistili, že sme na jednej vlne. Hej? A vtedy to funguje. A navyše teda bola to pre mňa obrovská šanca hrať aj doplrolu, dvojrolu, ktorú som ešte v živote nemala. Ale aj tá sa vykryštalizovala vlastne. Ono to malo byť trošku inak. Ale v živote, ako to býva, dneska ste tu, zajtra tu nie ste, dneska sa smiete, zajtra máte smutný deň, tak aj to prišlo samo, že Honza to proste prepojil a prepojil život so smrťou. Ale my nechceme být smucený. Je to možná je ten lichý patetismus nebo takový to... Herr Gottnoch mal. Musíme zasmíjat, musíte preskočit. Ten život je samozřejmě i ta smrt je vlastně k úsměvu. Jako jo. A já teda teď jsem si vzpomněl, že vlastně mám s sebou knížku Princ Mamánek a je to vlastně to, co vlastně, o čem se bavíme. To je ten scénář, nebo respektive je to kniha, která vyšla, a Honza na základě této knihy vlastně napsal, protože to knihu napsal taky Honza. Přesně tak. To je taky práce. Ale je i audioverzia. A je audioverzia, kde teda mluví Libuška Šafránková, Pepa Richtig. Přesně. Všechno je k dostání u nás na webu, přátelé, kdybyste si chtěli dopředu přečíst příběh, o kterém tady paní Janíčko mluvíme. Velmi odporučám. Tak Princ Mamánek. Naprosto úžasný, skutečně příběh, napsaný s tou láskou. A s láskou zahrán, přátelé, to je důležitý, Janíčko. A teď jsem vlastně u knížek. Paní Janíčko, já se vás musím taky zeptat na knížky, že pořad na Knobožce, jak už naši diváci ví, je o knihách, nejen však o nich. Takže Honzu jsme podpořili, Honziku, Princ Mamánek, 15. září, premiéra. V Prahe? V Prahe to bude. Praha, Brno, Bratislava. Praha, Brno, Bratislava. Přesně. A v podstatě je to příležitost opravdu to, o čem se bavíme, tak prožít v tom příběhu. Takže Princ Mamánek, film a kniha plus audioverze. Protože já jsem zjistil, že ještě nikdy nikdo s vámi neudělal rozhovor, že by se vás zeptal na knihy. To je pravda. Je to pravda? To je pravda. Tak přátelé, aspoň někdy mám pravdu. Takže řekněte nám něco o knihách, paní Janíčko. Já čítám rada knihy, ale nejvíc času mám vždycky na dovolenke, protože tam je všechno dovolené. A tam je dovolené si najít a je čas si sadnúť v kľude a vziať si knížku a venovať sa knížke. Pretože čítať a čítať je rozdiel. Vy to môžete, to si prečítam ako časopis, keď som sedím v lietadle, a čítať knihu, na ktorou musíte aj uvažovať, na ktorou musíte aj sa zamyslieť, alebo možno vrátiť sa zpátky kapitolu, na to potrebuje mať človek pohodu a čas. Takže ja mám rada knížky autobiografické a to strašne ráda.
To znamená autobiografické. Buď už je to Guggenheim, alebo je to Michelle Obama, alebo je to Peter Lindbergh fotograf, alebo Karl Lagerfeld, alebo nedávno som čítala knižku od Maje Musk, mami od Elon Muska, ktorý má fabriku na výrobu automobilov Tesla. Veľmi zaujímavá knižka. Tiež žena, ktorá má už svoj vek a vrátila sa do sveta módy, kde začínala kedysi ako mladá a krásne opisuje ten život, keď žila sama s troma deťmi v Južnej Afrike, čo všetko musela robiť a čo všetko musela prežiť, kým sa dostala tam, kde sa dostala a kde žije dneska v Amerike. Doporučujem. Skutočne prešla tá knižka, myslím, že celým svetom, pretože vidím, ja ju sledujem aj na Instagrame pani Musk, kde všade už na svete bola, kde prezentovala tú knižku, dokonca i na Ukrajine, hej, čo ma teda veľmi ako... A nedávno bola v Prahe, v Čechách, takže ako tá kniha skutočne musí byť zaujímavá pre dámy. Myslím si, že čítajú to aj páni na celom svete. Ale nedávno sa mi stala príhoda. My hovoríme o knižkách. Chcela som mojej dcere urobiť malú radosť. Vidíte, malá radosť je malá knižka. Ano. Tak som objednala cez Amazon knižku, ktorá sa volá Ikigai alebo Sinn des Lebens. Zmysel života. Iki, aha, život, gai, zmysel, dokopy. Je to v podstate cesta, ktorá vám ukazuje ako wegweiser, ako máte, filozofická knižka, ako máte žiť, aby ste bol šťastný. Ako máte žiť, aby ste prekonával ťažkosti v živote. Ako sa s tým popasovať. Ako máte každý deň vstávať a myslieť misia, pasia, ako budem tráviť dnešný deň, ako budem tráviť deň v práci, ako sa vyrovnám s problémom. Proste chcela som dcere, ktorá je mladučka, trošku ako niečo do života. Naraz príde balík a miesto jednej knižky sú tam dve. Ale zaplatila som len jednu. Dve knihy? Dve. A teraz vám poviem, tak nie je to sranda, to nie je sranda, to je vážne. Zrejme tá knižka vlastne bola určená aj mne. S tým, že aj človek, keď má aj 60 alebo 70 rokov, ten taký posun v živote potrebujete, alebo takú štipku, takú malú injekci potrebujete vždy. A práve táto injekce si ma našla. Asi povedala, asi tá Jana potrebuje taký trošku ešte do života novej energie. Přátelé, já teda ukážu na kameru, takhle ukážu vlastně, ona teda, tahle ta knížka, já se podívám. Anastázia Švác, je možné, že to vyšlo? Ano. Já se podívám na bratra Google, jestli tam tu knížku najde v češtině, pokud ne, byla by to zajímavá, já si to určitě vyhledám někde a zkusím to načíst, protože to by byla třeba i možná, ale nechci predikovat, možná by to bylo. A já jsem velký fan z Japonska, já prostě Japonsko milujem a si myslím, že teda mi to... Takže to filozofie z Japonska. Jak, co vám ta knížka teda, paní Janíčko, přinesla teda vám? Ještě jsem ho nečítala, já jsem len začala. Ano, já jsem na začátku, vidíte tu. Já jsem len na začátku a... Ja si myslím, že proste každá filozofická injekce, ktorá je predurčená vám, musí vám pomôcť. Musí vám pomôcť v tom, aby ste vedel i dnes, i v mojom veku sa popásť s ťažkosťami, ktoré proste prichádzajú, či chceme alebo nechceme. Ja neviem, čo bude zajtra. Ja žijem dnes, ja som človek, ktorý žije dnes. Ano, mňa nezaujíma to, čo bolo včera tiež. To sú správy ze včerajška. Mňa zaujíma to, čo je dnes. Ja som veľmi ako v tomto zaujatá dnešným dňom a čo bude zajtra. To ma tiež zaujíma, pretože ja rada plánujem. Aj v živote veľa plánujem. To sú cesty, priateľov, návštevy, večere, s deťmi, z návštevu, ja neviem, detských domovov, kde tiež si robím starosti, ako im pomôcť, alebo
pomoc do Červeného kríža, alebo pomoc TAFL, to je u nás TAFL, to sú pre slabšie sociálne skupiny ľudí a hlavne penzionistov, ktorí si nemôžu dovoliť veľké nákupy robiť a proste ten TAFL. Mm-hmm. Môžu tam prísť, dostanú také tie balíčky na jedlo. Takže ja sa strašne po sociálnej teda stránke strašne angažujem, hej. A preto mňa to posúva stále ďalej. Takže vás vlastně knihy posouvají také dále. Přátelé, to je hodně zajímavá informace, co to ještě žádný host na Knobožce neřekl, že vlastně ho ty knížky jako posouvají. Jo. I když to samozřejmě jako je pravda pro všechny hosty, které jsem tam měl. Ale ano, ale jste zmínila, mě posouvá knížka i malé děti, které se naučí reč, naučí se písmenka, naučí se čítať, a to jich posouvá dále. To je ale tak zásadní, bych řekl, proto děláme i ty knihy, vlastně proto se pouštíme do témat, které třeba nejsou tolik možná jako aktuální z pohledu té konzumní společnosti, toho těch hororů, hrů, detektivek náročných. Nepotřebujeme horory, stačí otvorit televizi a máte len horor a tragédie, takže. Ale já bych přece ještě zůstal u té knihy a chtěl jsem se vás zeptat. Vy jste říkala, že čtete knížky, že čtete na dovolenky, že jo, že tam je to všechno jako dovolené, což je úžasný teda, to je, zeptám se vás, teď možná na, jakoby opačně, když jste byla malá, četla jste, jak jste teď zmínila to, když je ten člověk malý, naučí se ty písmenka, četla jste už něco jako malá, pamatujete si, že byste měla něco, nějakou zkušenost? Ano, pamatujem, protože velmi rada jsem čítala, vola kedy čítal vám většinou otec, ani ne tak mama, otec nám čítával, jako dětom se pamatám. A byla jsem taká ta Mária Rauzusová Martáková, potom to byly bájky, jsou strašně ruské bájky. Ruské bájky? Ano, pamatujete? No pamatuju, samozřejmě. To jako kdyby se ztratilo. To jako kdyby se ztratilo, hej. Tie som strašne mala ráda. Potom boli to rozprávky, to boli Dobšinského rozprávky, potom to boli rozprávky Andersen. Hans Christian. Hans Christian, klasika. Ale aj veršíky, hej, pretože tým sa to vlastne začalo. Keď sme sa začali učiť čítať, tak sme sa začali, to bolo hneď aj veľa spojené aj s pesničkami. Proste napríklad. Krásna, krásna, kde si úzky pásla, níže panské lůčky, ztratila papučky, krásná. Hej, to jsou také, to byly vždycky knížočky pro děti a hned přitom byla i pesnička. Já jsem od malička strašně ráda mala hudbu a zpívala jsem, takže daleko rychlejším jsem za to potom učila. Dneska máte skutečně spoustu prekrásných knížek, kterou my jsme, jako když jsme byli malé děti, ještě nemali. A já sama velmi rada vždycky šlendrujem po knihkupectvách a pozerám se i pre malou vnučku, která má 6 rokov, aby som jej kúpila nějaké pekné a zaujímavé knižky. Takže pre mňa je to tiež obrovská radosť aj knižku darovať. Nie len si knižku sama kúpiť, ale aj darovať a byť obdarovaná. Byť obdarovaná. Mm-hmm. Takže vy ráda přijímáte knižky jako dary? Ano. Tak to jste nám udělala největší radost, paní Janičko, protože my pro vás nějaké knížky máme. Dokonce. Potřebuji jít na dovolenou. Potřebuji jít na dovolenou. Máte důvod. Jak je všechno pospojené. Všimáte se toho, jak je to úžasný. Úžasné. Jak ten vesmír, jak ten Bůh, nebo jak to budeme nazývat, pro mě to Bůh jedno, je konstanta. Ako to budeme, či je to Buddha, či je to prostě Bůh, či je to Mohamed. Prostě je to náš svět. Je to náš svět. Ale náš. Ano. To je krásný. Přátelé, já si myslím, že jako to, co tady paní Jana dneska sdělila a nazdílela, bylo pro mě zážitek obrovským způsobem. Paní Janičko, to vaše sdílení dneska bylo pro mě opravdu velkým zážitkem. A já vás chci poprosit, jestli byste byla tak laskavá a mohla našim divákům něco vzkázat nebo sdílit. Co cítíte? Vnímaj sám seba, vnímaj okolí, vnímaj svět okolo seba, svojich priateľov, svojich blízkych a predovšetkým vžívaj do seba všetky zážitky z prekrásnych knižiek, ktoré chytíte vôbec do ruky. Stojí to za to. Vážení diváci, ja vám děkuji za pozornosť, ktorú ste dneska věnovali tomuto úžasnému rozhovoru s úžasnou princeznou královnou, prostě z, nebojím se říct, i skutečně z bohyní, která žije ten čistý život. Já vám za to, paní Aničko, moc děkuju. A já se těším někdy na příště, těším se na premiéru. Karel, uvidíme se.
Uvidíme se na premiére. Na premiére. A nie len my dva, já, my traja. I s naším kameramanem Romanem, děkuji. Ale predovšetkým i s Honzom Budařem. Moc vám celým týmom a velmi, velmi se těším. Doufám, že přijdete do kina. Přátelé, mějte se krásně. Já se ale musím vrátit zpátky do Čech. Paní Jano, nedá se nic dělat. Práce čeká. Nemám zatočit já? Zatočte, zatočte. Přišel a odešel.